Vipet je krásné, citlivé plemeno. My si o něm teď něco řekneme. Vipet je řazen ke středním plemenům. V koutku měří přibližně 47 cm, přičemž psi jsou nepatrně vyšší. V dospělosti dosahuje váhy až 14 kg. Tito psi mají úzkou a relativně malou dlouhou hlavu s velkýma tmavýma očima. Uši jsou daleko od očí, jsou listového tvaru a obvykle ohnuté dolů. Krk je svalnatý, pod nimi pak jsou klenutá žebra s hlubokým hrudníkem. Nohy se silnými kostmi jsou dobře osvalené, pokryté velmi tenkou kůží. Ocas se ke konci zužuje a má lehce obloukovitý tvar. Vipeti mají jemnou, krátkou srst bez podsady, na ní jsou povoleny všechny barevné kombinace. V porovnání s ostatními druhy chrtů je vipet přátelštější a hravější. Pes se nebojí ukázat svoje emoce a je velice citlivý, proto by s ním při výcviku mělo být zacházeno klidně, vstřícně a bez zbytečného drillování. Také je třeba si uvědomit, že chtít vypeta jako hlídače není rozumné. Pes štěká velmi zřídka, k ostatním zvířatům bývá ohleduplný, o cizích by se měl nechat pohladit, nechovat se dominantně ani být vystrašený. S dětmi ale vychází pes skvěle a jako ke svému pánovi je k ním něžný a doslova starostlivý, takže se brzy stane jejich právoplatnou chůvou. Vipet má také silné lovecké pudy, proto by se mělo zvážit chození ven na volno bez patřičného poslouchání. Vipet má velmi malé množství podkožního tuku, takže nesmí být chován celoročně venku. V zimě při procházkách jsou také vhodné různé oblečky pro psy. Mají také velmi tenkou jemnou kůži a jsou proto náchylnější na různé trhliny, ale jejich kůže má výbornou regenerační schopnost a rychle se hojí. Tito psi jsou obecně voňaví a nevyžadují časté koupání. Vipeti jsou také přizpůsobiví své rodině, takže jsou ideální do bytu, pokud jim bude zajištěn dostatečný pohyb. Dají se s nimi cvičit různé psí sporty, jako třeba agility, flyball nebo jen samotné běhání venku, které pes miluje. Také pozor na velmi silné lovecké pudy, pes se za svou kořistí bude hnát klidně i několik kilometrů. Obecně jsou vypeti velmi zdravé plemeno a netrpí na vrozené choroby nebo jiné nemoci. Vipet má předky v křížencích teriérů a greyhoundů ze severovýchodní Anglie. Byly vyšlechtěny pro lovecké závody, ve kterých dva psi závodí, kdo z nich první chytí zajíce. Měl to tedy být běžec, lovec, ale i společník. S ohledem na připomínky ochránců zvířat však byl tento druh závodů roku 1911 zakázán a vipeti se rychle přeorientovali na legální závody, při kterých v plné rychlosti běží za svým majitelem mávajícím barevnou látkou. Plemeno vznikalo začátkem 19. století a postupně se vyvinul i méně známý dlouhosrstý vipet. Vipeti byli poprvé vystavováni roku 1981. Celkově je ale o vzniku tohoto plemene dost nejasností a spekulací. Dožívá se 13 let, váží až 14 kg, řadí se mezi střední plemena, původ má ve Velké Británii, vztah k dětem je velmi dobrý, vztah k ostatním zvířatům je velmi dobrý, na výchovu je nenáročný, na pohyb je náročný a vhodné prostředí jakékoliv.